Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 127 se věnuje důkazu matematickou indukcí. Tento důkaz se používá u důkazu věd typu pro všechna přirozená čísla n platí vn, kde vn vyjadřuje nějakou vlastnost přirozených čísel, která je vyjádřena například rovnicí nebo nerovnicí. Důkaz matematickou indukcí se provádí ve dvou krocích. V prvním kroku ověříme platnost výroku pro nejmenší přirozené číslo, většinou pro n rovno jedné. Ve druhém kroku dokážeme pro každé přirozené číslo k implikaci, jestliže platí výrok pro přirozené číslo k, pak platí i pro následující přirozené číslo k plus 1. Tomuto kroku se říká indukční krok a jeho předpoklad se nazývá indukční předpoklad. Příklad první. Dokažte, že pro všechna přirozená čísla n platí 1 plus 3 plus 5 plus a tak dále až plus 2n minus 1 se rovná n na druhou, neboli součet lichých přirozených čísel je roven n na druhou. Nejdříve zjistíme, zda tato rovnice platí pro nejmenší přirozené číslo, tedy pro jedničku. První člen na levé straně je roven 1, pravá strana se rovná 1 na druhou, to znamená rovnost platí. Pro n rovná se 2 dostaneme. Na levé straně jsou první dva členy 1 plus 3, pravá strana je rovná 2 na druhou, to znamená opět rovnost platí. Pro n rovná se 3 dostaneme. Na levé straně součet 1 plus 3 plus 5, což je 9, a pravá strana je rovná 3 na druhou, tedy také 9. Stejným způsobem ověříme, zda daná rovnost platí pro číslo 4, tedy 1 plus 3 plus 5 plus 7 se má rovnat 4 na druhou. Obě strany rovnice jsou rovny 16, to znamená opět daná rovnost platí. Větu máme dokázat pro všechna přirozená čísla, což by tímto způsobem nebylo možné. Proto využijeme důkazu matematickou indukcí. V prvním kroku ověříme platnost výroku pro nejmenší přirozené číslo, tedy pro jedničku. To už jsme dříve provedli a dostali jsme rovnost 1 se rovná 1 na druhou, která platí. Nyní budeme předpokládat, že dokazovaná rovnost platí pro nějaké přirozené číslo k a dokážeme, že platí pro následující přirozené číslo k plus 1. Pro n se rovná k dostaneme 1 plus 3 plus 5 plus a tak dále. Za n dosadíme k a máme 2k minus 1 se rovná opět za n dosadíme k a dostaneme k na druhou. Předpokládáme, že tato rovnost platí. Pro n rovná se k plus 1 dostaneme 1 plus 3 plus 5 plus 2k minus 1 plus přidáme další člen, to znamená za n do zadání dosadíme k plus 1 a máme 2x k plus 1 minus 1. Úpravou dostaneme 2k plus 1 a to se má rovnat. Opět do zadání dosadíme za n k plus 1 a dostaneme k plus 1 na druhou. Tuto rovnost máme dokázat. Levou stranu opíšeme, to znamená 1 plus 3 plus 5 plus 2k minus 1 plus 2k plus 1 se rovná. Nyní využijeme indukčního předpokladu
A místo výrazu 1 plus 3 plus 5 a tak dále plus 2k minus 1 napíšeme k na druhou plus opíšeme člen 2k plus 1 rovná se. Tento výraz je roven výrazu k plus 1 to celé na druhou, což už je pravá strana rovnosti, kterou jsme chtěli dokázat. Tím jsme dokázali platnost věty pro všechna přirozená čísla. Příklad druhý. Dokažte, že pro všechna přirozená čísla n platí 1 krát 2 plus 2 krát 3 plus a tak dále plus n krát n plus 1 se rovná 1 třetina n krát n plus 1 krát n plus 2. Důkaz této věty provedeme matematickou indukcí. Nejdříve ověříme platnost výroku pro nejmenší přirozené číslo, tedy pro jedničku. První člen na levé straně je 1 krát 2 a ten se má rovnat pravé straně, kterou dostaneme tak, že za n dosadíme jedničku, tedy 1 třetina krát 1 krát 1 plus 1 krát 1 plus 2. 1 plus 1 je 2, 1 plus 2 je 3, 2 krát 3 je 6 a třetina z 6 je 2. To znamená, levá i pravá strana se rovná 2 a daná rovnost pro n rovná se 1 platí. Nyní budeme předpokládat, že daná rovnost platí pro přirozené číslo k, a dokážeme, že platí pro následující přirozené číslo, tedy k plus 1. Pro n se rovná k dostaneme 1 krát 2 plus 2 krát 3 plus a tak dále. Místo n píšeme k, tedy k krát k plus 1 se rovná 1 třetina. Opět místo n dosadíme k a máme k krát k plus 1 krát k plus 2. Předpokládáme, že tato rovnost platí. Pro následující přirozené číslo, tedy n rovná se k plus 1, dostaneme 1 krát 2 plus 2 krát 3 plus a tak dále plus k krát k plus 1. Plus nyní přidáme následující přirozené číslo, to znamená za n dosadíme k plus 1 a máme k plus 1 krát k plus 2 rovná se 1 třetina. Opět za n dosadíme k plus 1 a dostaneme k plus 1 krát k plus 1 plus 1. Krát místo n opět píšeme k plus 1 plus 2. Tuto rovnost máme dokázat. Levou stranu rovnosti opíšeme, tedy 1 krát 2 plus 2 krát 3 plus a tak dále. K krát k plus 1 plus k plus 1 krát k plus 2. Nyní využijeme indukčního předpokladu a výraz na levé straně nahradíme výrazem na pravé straně a dostaneme tedy 1 třetina k krát k plus 1 krát k plus 2 plus zbývající člen opíšeme k plus 1 krát k plus 2. Nyní tento výraz upravíme. To znamená, můžeme vytknout součin výrazu k plus 1 krát k plus 2. Z prvního výrazu nám zůstane 1 třetina k a z druhého výrazu plus 1. Výraz v třetí závorce převedeme na společného jmenovatele, kterým je trojka a dostaneme tedy zlomek k plus 3 lomeno 3. Jednu třetinu můžeme vytknout před celý výraz a dostaneme
Jedna třetina krát k plus 1 krát k plus 2 krát k plus 3, což už je pravá strana dokazované rovnosti. Tím jsme dokázali platnost dané věty pro všechna přirozená čísla. Příklad třetí. Dokažte, že pro všechna přirozená čísla n platí, dvojka dělí výraz n na druhou plus n. Tento výrok opět dokážeme pomocí důkazu matematickou indukcí. Nejdříve dokážeme platnost výroku pro nejmenší přirozené číslo, tedy pro jedničku. Za n dosadíme jedničku a máme 1 na druhou plus 1, což jsou 2, a dvojka je dělitelná 2, to znamená pro n rovná se 1, tento výrok platí. Nyní budeme předpokládat, že výrok platí pro přirozené číslo k, tedy dvojka dělí výraz k na druhou plus k, a dokážeme, že platí pro následující přirozené číslo, tedy pro n se rovná k plus 1. Do zadání místo n dosadíme k plus 1 a dostaneme dvojka dělí výraz k plus 1 na druhou plus k plus 1. Nyní tento výraz upravíme. K plus 1 to celé na druhou rozepíšeme podle vzorce. K na druhou plus 2k plus 1 plus k plus 1. Podle indukčního předpokladu je výraz k na druhou plus k dělitelný 2. To znamená, napíšeme k na druhou plus k, a z daného výrazu nám zůstane 2k plus 1 plus 1 jsou 2, což se rovná k na druhou plus k. Z následujících dvou členů vytkneme dvojku a dostaneme 2 krát k plus 1. Podle indukčního předpokladu je výraz k na druhou plus k dělitelný 2. Výraz 2 krát k plus 1 je také dělitelný 2, to znamená 2 je dělitelný celý výraz k plus 1 na druhou plus k plus 1, což jsme měli dokázat.